Slivovici jsem tam brát nemusel, to je fakt. Výjimečná příležitost. Prosím, třikrát oblek do společnosti. Ježišmarja. Bože, to neviděla chlapa. Udělá z obyčejných fasádníků. Pánové, mizíme. Muže dámských snů. Co pak musí hořet všude, kam vlezeme? Fasádník a dáma. Jenže... ještě ukážeme, co je fasádník. Jenom na jednu noc. Vy jste blbý jak ber na kytu. Jsme připraveni. Světáci. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.